No jo, David vaří polívku. Tolik lidí. Nová kapela, Dvě sestry. No, tak. No jo. Budeme dávat druhé kolo, nebudeme to dávat To patří. To je jasné, to je jasné. Návrh to... Jo, dobrou chuť. Je to jedle? Asi jo. To jde na levou ruku, takže tak ještě. No. No, došli ty, David, kde máš ty? Končíme. Tohle nikdy nejedla. Jak to je právě ono. Čečkaj poprvé. Já taky ne. Je to dobré, jí to i kuchař. A asistent jí taky. Chodí dál, nic. A teďka už poslední dobu tež nic. Takže takto. Jo, vlastně. A potom tam by... Nacupat. No. No to jo, ale tohle je blbé. No. Jestli to nechytí.